Dobrý večer. Dobrý večer. Jmenuji se Lorenčíš Roman, mám tady doprovod dceru a syna Neteř. A pokusím se vám zaspívat od Janka Ledeckého Proklínám. Já jsem romantik totiž, víte. Pojďte zpívat. Děkuju. Sorry. Zabudl text, je to možné? A co se stalo? Text? Máte v okno? Tak nějak. To jo, taky mi ho mám. Pesnička, jakým textem? Dejte si rychle, čas. Rychle, rychle, rychle. Text. Káš. Prázdnej byt je jako past. Prázdnej byt je jako past. Kde růže uvadnou. Díky, díky, děkuji, děkuji. Tak jdem. Prázdnej byt. Prázdnej byt je jako past, kde růže uvadnou. Po tisících čtu tvůj dopis na rozloučenou. Píšeš, že odcházíš, když den se z nocí střídá. Vodu z vína udělá, kdo dobře nehlídá. Píšeš, píšeš, píšeš. Proklínám nám. Ty tvoje ústa proklínám, tvoje oči ledový, v srdci jen si sám. Nikdy úsvit nespatříš. Nikdy úsvit nespatříš. Na ústa vříš, oči oslepnou a do smrti seš sám. Tři. Máťo. Tak konec. Proklínám. Proklínám. Že jsem si musel sadnout a počúvat to. Ne. Zůstaňte romantikem, ale nespívejte.